jsem Markéta a vítám vás backstage poslanecké sněmovny. Dneska vám chci ukázat, jaký je takový běžný den poslance, takže mě dnes vidíte už ráno z výtahu ode mě z domova a budu vás provázet celým svým dnem, ukážu vám, co celý den dělám. Právě už přicházím do kanceláře, v metru a tramvaji jsem si už přečetla monitoring v tisku, no a za chvíli bude předsednictvo, takže se na něj jdu připravit. A na stejném místě jako předsednictvo probíhá i zasedání klubu, scházíme se jako šváby na pivo. Právě skončil klub a jdeme na tiskovku. Takže chvilku pauza na oběd, je už kolem 1 hodiny. Vážené paní poslankyně, vážení páni poslanci, vážení členové vlády, zahajuji další jednací den. Končíme, ale můj pracovní den ještě nekončí. Tak je 8 hodin večer. Začínala jsem ve výtahu a končím taky ve výtahu, tentokrát ale ve sněmovně. A už jedu tady domů, jedu na tramvaj a doma už mě čekají takové ty běžné rodinné povinnosti, takže udělám něco k večeři. A to je tak asi všechno. Tak už jsem doma po večeři, mám za sebou i nějaký ten úklid doma a pracovní činnosti spojené spíš s domácností. A teď se dívám na události komentáře, kde je tady zajímavá debata, musím říct. A pak ještě budu připravovat pár materiálů, které se týkají zítřejšího jednání schůze. Takže si dám teďka malý dezert. Takhle probíhá vlastně prakticky většina mých úterků, ale jinak každý den je trošku jiný, protože ne vždycky samozřejmě máme předsednictvo nebo poslanecký klub. Ne vždycky probíhá schůze sněmovny, ale chtěla jsem vám ukázat takový, který je maličko dynamičtější. Tak se mějte fajn a těším se zase na další videa, která budou zase tady na Facebooku, ale i na YouTube, takže odebírejte. Mějte se hezky. Já ti když tak půjčím svůj šál, já ho nepotřebuji. Jo. No tak.